Kamerový systém v Chebu se má rozšířit a komplexně zmodernizovat. Ze současných 18 kamerových bodů na 35. To vše by měla zvládnout stejná obsluha jako dosud. Smart systém totiž umí sám vyhodnotit podezřelé či neobvyklé jednání a upozornit na problém. Je možné, že ještě v průběhu projektování dojde k některým drobným změnám, ale předpokládáme, že by to mělo už takhle zůstat. Je to všechno na základě vlastně potřeb jednak z městské policie, jednak státní policie. Kamerový systém by měl být taky propojený s nově budovaným operačním střediskem v Karlových Varech. Kamerové body, o které se rozšíří vlastně celý ten kamerový systém, tak jsou koncipovány tak, aby jsme měli monitorované hlavně příjezdy do města, to znamená všechny příjezdy. V současné době byl monitorován pouze mobilní kamerou, pouze bod, který je v ulici 17. listopadu, to znamená příjezd od Svatého kříže. Ale jakmile zrealizujeme tento projekt, tak by mělo dojít k tomu, že budeme mít pod kontrolou vlastně všechny příjezdy do města. Podle studie, kterou pro město zpracovala soukromá společnost během roku 2019, by mohly náklady dosáhnout až 8 milionů korun. Roční provoz by měl vyjít na zhruba 500 tisíc. Harmonogram předpokládá zavedení systému od začátku roku 2021.